OK, tady je dívka s tulipánem a právě jsme tady potkali Vladimíra, který předvedl naprosto ultimátní show dneska. A vzhledem k tomu, že máme trošku blog o módě, tak bych chtěla se zeptat tady Vladimíra, odkud máš tu bundu, kdo ji vymyslel, nebo proč ta bunda? Ale bundu jsem si vymyslel sám, protože mi baví džísky všemožný, ať to jsou graffiti džísky, motorkářský džísky, metalový džísky mi baví. A říkal jsem si, že je potřeba vymyslet nějakou novou disciplínu, takže jedu tyhle světelný džísky. A dneska jsem chtěl mít nějaký nový, nestihl jsem to, ale můj plán je udělat třeba sérii 8 takovýchhle džísek s různýma jako neonovejma nápisama a tak. Dobře, a zeptám se tě na to, jako máš džísku, to jsou nějaký světla v tom, jak to jako pereš? Ono se to z toho dá vyndat, takže to je vymyšlený tak, že je to velmi jednoduše, jako ten nápis vyndáš a můžeš to vyprat, takže je to vymyšlený. A budeš to potom prodávat, bude to třeba kolekce, protože mně se to třeba jako hrozně líbí, mě to prostě jako je taková euforie, když tě v tom někdo vidí, to slíkneš, všichni vidějí 518, tak... Ale můj plán je zatím to mít jenom pro sebe, ale myslím si, že nějakou kolekci udělám, protože jako lidi to hrozně baví a je pravda, že to je jako nějaký nový výraz, prostě je to prostě nová estetika a myslím si, že nějaký je prodám časem, no. Dobře, já se tě tam, co máš dneska na sobě, nebo co je tvoje jako nejoblíbenější značka, když jdeš na koncert, co si na sebe vezmeš? Ale já mixuju furt stejné věci, což je Big Boss v oblečení, čili jako si děláme vlastní designy, že jo. Taky Big Boss, tohle je Nike, kalhoty mám Carhartt, což taky nosím dlouhodobě a boty jsou taky Nike, no. A co ohledně triček, jakoby ten design si navrhuješ sám, nebo ti s tím někdo pomáhá v dnešní době? Ale mě baví si to navrhovat sám, ale většinou je to tak, že třeba tenhle mrak pro nás udělal nějaký designér a já jsem říkal, to je super, pojďme s toho udělat trička, takže mě baví kombinovat jako kreativitu různých lidí a dělat z toho výstupy pro náš label. My to o tobě víme, že jsi taky docela kreativní člověk. A jak to vidíš teďkon? Vlastně začal se docela nový projekty, vím, že se teda budeš ženit, což ti chceme tak jakoby i za nás všechny docela pogratulovat. Vladimír bude mít svatbu příštím týden a já mám tu čest to odsvědčit, dosvědčit skoro před Bohem. Skoro. Jak se na to cítíš? Ale já musím říct, že prožívám jako krásný období teďka v životě, že se nějak všechno daří a mám dobrý pocit z desky, do toho dělám další knížku Kmeny o předrevolučních subkulturách, čili co se týká jako módy nebo nějakého vizuálního stylu, tak to je taky hrozně důležitý, protože před revolucí bylo zajímavé to, že ty lidi tady neměli šanci si nic koupit, jo? Takže se to všechno vyráběli, čili to jsou handmade píčoviny různý, ať to byli metloši nebo pankáči, tak všechno vyráběli doma sami. Takže to je moje jako další velká záliba současnosti a do toho ta svatba, no, takže jako, ale já jsem prostě šťastný, díky bohu. Co zvolíš za outfit? Budeš prosím mít tu klasickou svatbu v tom klasickém obleku? Ale moje svatba nemůže být klasická, to prostě nejde, takže naše kamarádky, které se jmenují Sisters Conspiracy, tak mi ušily kalhoty a takovou košili s trouhelníkem velkým, jako. Takže nebudu mít žádný usedlý píčoviny a budu mít prostě svý vlastní věci, no. Musím říct, že pro mě jako úžasný, že třeba tady stojím, teď s tebou můžu mluvit, dělat s tebou rozhovor, což pro mě obrovskou inspirací a hrozně si přeju další tvé alba a tak dál, protože s každým albem mně přijde, že rosteš až do výše. Takže já bych chtěla, jestli bys nám pozdravil naší Biograf TV a dívku s tulipánem. Dívka s tulipánem seš ty, předpokládám, takže tě zdravím. Příjemný rozhovor, díky. A držím vám palce, ať to jede ten blog, ať se to nějak jako vyvíjí a ať se máme na čem bavit všichni dohromady, jo. Tady je Vladimír 518 a zdravím diváky Biograf TV. Čau. Ty řeknu cvát, ty řekneš čár, ty řeknu krát, tak cítíš rád, vejde